Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Slyšíme se. Do éteru. Já tady boss, ne? Já jsem taky boss. Plážový. Ale nemáme moc plážový outfit teda. To ne, no. Čauky, vítejte u dalšího videa. My se nacházíme v Thajsku. Říkala jsem, že další vlog nebude, ale tohle bude slibovaný Q&A o našem vztahu. Máme tady na to speciální vybavení od Davida, takže se cítíme, když jsme na nějakém rozhovoru. Jo, no, máme tady mikrofon, tak doufám, že nás skvěle uslyšíte. Já jsem vám na Instagram dávala otázky, na které jste se mohli ptát, takže začneme. Já vždycky řeknu tu otázku. Docela mě zajímá, jak budeš odpovídat ty hlavně. Jo, ty už jsi viděla ty otázky. Některý jsem už jenom prolítla. A to jsou taky ty klasiky, takže jdeme na to. Jsem vůbec nevěděl, do čeho jsem se tady to... Do čeho jsem se uvrtal. Klasický holčičí video, no. No nic, začneme od začátku úplně. Jak jsme se my dva poznali? Tak začni tvojí verzí. No takhle, chtěla bych jenom ještě říct, že jsme spolu 6 let. Skoro 6 let. David si nepamatuje výročí moc, ale máme ho 14. května. No my jsme spolu byli mnohem dřív, ale ona to nějak z nějakého důvodu nepočítá, ale to je jedno. To k tomu se všemu dostaneme. Takže, jak jsme se poznali? Poznali jsme se vlastně skrz Instagram, že jsi mi napsal na Instagram. A já jsem tam dávala storíčko, na jaký seriál se mám podívat. A ty jsi mi napsal, víš jaký? Stranger Things. Ano. A já jsem se teda na něj by the way nepodívala, podívala jsem se na něj až s ním poprvé, ale to byla taková jako první známka komunikace a pak mi David napsal, jdeme ven. A já, hele, tak jakoby jak jdeme ven, on se ani nezeptá, no tak říkám, tak jdeme ven. Musíte prostě vždycky ty lidi postavit před hotovou věc a tady mi to vyšlo. A jinak Stranger Things, super seriál, díky němu jsme spolu, takže já za všechno vděčím tomuhle super seriálu Netflixu. No a jak probíhalo naše první rande? No počkej, já bych vůbec rande neřešil, abych ještě chtěl říct jednu věc, že nás dal dohromady v podstatě Marek Knittl. A.k.a. jak jsme byli Mark and Dave tenkrát, jako YouTubeový channel, tak Zuris, který teďko rapuje, tak díky němu jsme spolu, protože já jsem se přistěhoval do Prahy a Marek byl jeden z mých nejbližších kamarádů a v podstatě jsem se ho ptal, jako s kým se tady v Praze baví a tak, a Lucka byla jedna z mála holek, která se s Markem bavila. Ne, teda jedna z mála, ale jedna z mála, která mě zaujala. No a na základě toho jsem na Lucku vlastně přišel. Jak jedna z mála, jak ono tě zaujalo víc holek? No jedna z mála, protože on se baví s hodně holkama. No ale právě jedna z mála, která tě zaujala. No takže... byla ty? Jo. No? Jedna z mála. Nebo no? Jediná. Tak jediná, no. jsem to špatně interpretoval. No já jsem právě chtěla říct, že ještě Mára v tu chvíli byl můj nejlepší kamarád, takže to bylo takový zajímavý, že jsem měl jakoby stejného nejlepšího kamaráda. Jo, je to tak. No, takže vlastně všechno je díky Márovi. Tohle video by nevzniklo díky tobě, kámo, takže zdravím Máru do Prahy. Zdravíme. Další navazující otázka je, kde jsme na sebe poprvé narazili. Což právě jako já mám, že jsem byla na jedných skateových závodech, protože jsem se vždycky bavila jako se skejťákama a byla jsem na skateových závodech a byl tam David. A já jsem ho neznala. No a jezdili a já říkám, tyhle, ten je nějaký jako pěkný. No a pak jako vždycky skejťáci si utírají pod takhle tričkem, viď? A když si utíral ten pod a já viděla ty břišáky a já, hele, ten je hezký, kdo to je? Takže jsme se tak jako nějak, jsem se o něm dozvěděla. Co to je za zvíře? Co to je za zvíře? Kdo začal koho první sledovat? Podle mě ty mě. Já už nepamatuju. Už nepamatuju vůbec. Já si myslím, že ty jsi mě začal sledovat, no. To je jedno, prostě takhle. Ale už je to 6 let, takže... A ty jsi teda na mě narazil přes Máru. Přes Máru, já jsem o tobě nevěděl do té doby. Já jsem nevěděl, že jsi mě znala jakoby ze skateových závodů. Protože na skateových závody dřív chodilo spousta holek, takže... Jsem tam jedna z mála seděla, nevšim si mě prostě, no, to nevadí. Vydařilo se. No, no, když chcete prostě, no, to je jedno. Byla tam otázka, kdy jsme spolu poprvé spali. Když to je tak lame otázka. Jako je to takový blbý, ale nám to navazuje, protože my jsme se spolu začali jenom bavit, že jsme byli kamarádi s výhodama. My jsme spolu nechodili z začátku. Byli kámoši s výhodama, vůbec jsme byli po rozchodu, tak jsme řekli, že to nebudeme nějak hrotit a nakonec jsme spolu 6 let. Pak Lucka to potom přehrotila a jsme tady. Já jsem se klasicky zamilovala, ale ty taky. No, já taky, no. Já potom taky. No tak ty vole. Váš máme... věkový rozdíl. Tak mně je 22, v březnu mi bude 23. A mně je 26 a bude mi 27 až v červenci. Takže matematika? Tam ta da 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 da.
kolik to je? No, 3,5. 3,5, dejme tomu. Ale tak jako většinou holky mi přijdou jako vyspělejší. Je to tak. Já jsem podle mě jakoby mladší než Lucka mentálně. Takže mi to vyhovuje. Mně ne teda. Ne, úplně ne. Jak se tady rozejdem u toho videa, ne? No. Mimochodem teďko celou dobu svítilo sluníčko, bylo třeba 50 stupňů, začali jsme natáčet a zatáhlo se, no, já jsem tu kameru musel i přenastavit celou, jinak byste koukali na černou obrazovku. Jako jestli začne pršet, tak se poseru. Jako zatím nám tady pršelo jenom jednou v Thajsku, což jsem mega rád. Minulý rok ty vole na Bali, to bylo přesně naopak, to jenom pršelo a jeden bylo sluníčko. Co máte na sobě nejradši navzájem? A zajímalo by mě, kdyby si začal ty. Tak já začnu klidně. Oči? Kozy. A jako povahový věci, nebo? No jasně, tak jako samozřejmě, že nejsi jenom kvůli mým velkým očím. Tak že jsi hodná, pozorná, citlivá, laskavá. Jsi těšila na to video, viď? Mi toho řekne, co za celou dobu ne, jo. No, tak asi takhle. A hlavně jako, co se týče jakoby vizuálně, tak hrozně tvoje oči, protože máš prostě obrovský bulvy, ona je jak kapr, ona má jakýhle oči obrovský. Veď? Mm-hmm. Koríš, měkýš. Tak teď já. Tak když to řeknu po té fyzické stránce. Fyzický. Tak se mi nejvíc líbí tvoje zubáky. Tvoje tesáky. Upíří? Jo. Tak počkej, ještě než budeš pokračovat, tak já si pamatuju, že já jsem chodil strašně dlouho jako dítě na konzultace kvůli rovnátkům. Protože mám křivý zuby, hrozně křivý zuby mám. A hrozně mě to jakoby štvalo a oni mi chtěli tyhle ty zubáky, ty tesáky, co mám, tak mi chtěli vytrhnout. A bez toho to ani nejde mi srovnat ty zuby, protože ona mi to jako přirovnávala, ta doktorka, když jsme byli nějaký konzultaci tenkrát s babičkou, že, jak to říct, že když máš 10 aut, tak se to nevejde do garáže, kde je místo pro 8. Takže prostě my museli vytrhnout tyhle ty zuby a málem jsem na to přistoupil a pak nakonec jsem se rozhodl, že radši budu s křivýma zubama a aby mi zůstaly tesáky. Ne, a mám na tobě ráda, že jsi strašně cílevědomý a že mě dokážeš podpořit a že jsi strašně roztomilej. Ne, prostě asi všechno. Jako samozřejmě jsou věci, které, to tam pak taky je otázka, které na sobě máme nejméně rádi. Ale samozřejmě převažují ty dobrý, takže. Takže tak. A hlavně s tebou můžu být sama sebou. A to je nejdůležitější. To chci ještě dodat i k tobě, jakože můžu být sám sebou. Kdo nás zná osobně, tak ví, jaký retardi jsme. A že podle mě jsme se fakt hledali, jsme se našli. Je to tak, no, protože v našem nejbližším okruhu je to občas, jakože si fakt pláce lidi na čelo, co my jsme za retardy. No, ale taky třeba mluví s náma pak takhle. Jako, jo, třeba Slovy. Slovy se přizpůsobil. Zdravíme Slovyho, ten už jakoby se adaptoval. Ten už se adaptoval na naší hantýrku. Slovy vždycky přijde a čau a my čau. My děláme taky zvířecí věci, máme rádi zvířata. My děláme takové různé věci a hlavně se přirovnáváme k zvířatům. No. No tak teďka věc, kterou na sobě máme nejméně rádi. Mm. A já možná začnu. Mm-hmm. A že jsi netrpělivý. Ty vole, já jsem zrovna, no, jak u čeho, no. Jako, že třeba sekne se nám film Wi-Fina a on, to si děláš prdel. Prostě. Můžu doplnit? Na tohle mám jakoby tady argument. Ale nebudem se obhajovat, jo? Jenom ne, prostě. A tady je obhajoba, jakože já jsem hodně trpělivý, jakože podle mě díky trpělivosti jsem tam, kde jsem, ale mě jenom sere, když nějaký technologie jako nefungujou. A já jsem zjistil, že mnohem radši cestuju třeba na západ, jako proto hrozně mám rád Ameriku, protože tam většina věcí prostě funguje normálně a prostě v Ázii jasně máme tady palmy, je sluníčko až teda, teď teda není, ale je prostě jako krásně, ale 90% lidí neumí anglicky, takže se tady nedá skoro nikde dohodnout normálně. A potom prostě si pustíte film a je tady nestabilní internet. A prostě nenávidím, že v 21. století někde něco prostě takhle nefunguje, tak jsem úplně jako rozhořčený. Takže spíš se vztekám, jakoby, než že jsem netrpělivý. Jo, spíš se vztekáš. A mě právě jako si říkám, že jsem vděčná za to, že můžem cestovat, že můžem být tady. Jasný, jo, že to tady je jiný. A do vždycky vzteká, říkám. Ale, uznej, že až jakoby na tyhle věci se jako nevztekám, se vztekám jenom pokud něco nefunguje. Jo, takže nejsem nějak jako cholerik, já jsem naopak jako podle mě flagmouš. A trošku sobeček, no. A to je vše, předávám mikrofon dál. Hele, řekli jsme, že se nebudeme obhajovat. Co mě štve, jo? Počkej, teďka to budu obhajovat, ale já hodně. No, jsi přecitlivělá občas, až moc. To víme, no. To
trošku... Jakože extrém občas, ale to je celý vlastně, jinak nic jiného mě neštve. To vidíte to, jaký mám rád, jenom jedna věc, ona dvě. Hele, já si myslím, že to je úplně v každém vztahu, že kluci jsou vždycky strašně spokojení, že jakoby nic, žádný problém a holky úplně nejvíc problémů. Mm. A tak nedá se svítit, jdeme dál. Jsou tady hodně otázky, jak často se hádáme, jestli se vůbec někdy hádáme. A jestli byla někdy nějaká velká krize, třeba, že jsme se málem rozešli. Se pamatuju ani. Mám, již nevím. Ty jo. Takže byla. Fakt? Byla krize, že jsme se málem rozešli. Že jsem se rozešla málem s tebou. Fakt jo. Kvůli čemu? To úplně říkat nechci. Takhle. My se nehádáme, protože si myslím, že se navzájem respektujeme a dáváme si nějakou jako volnost, protože jsme se vědomí toho, že se nevlastníme, že prostě spolu žijeme a samozřejmě jsou tam nějaké věci, ale myslím si, že všechny se dají vyřešit, takže docela dost komunikujeme, si myslím, i když David to moc nemusí. Jako jo. Ten by nejradši jako jedným uchem tam, jedným ven, ale já si myslím, že jsem se tě docela skorigovala na to, že to umíme řešit v klidu ty věci. Samozřejmě, že jsou hádky, ale fakt jako minimální. Přijde, že moc ne, no. A já to radši říkat nebudu. Tak to řekně tam, že tak nedám. Ne, já jsem, tak když tak to tam nedávej, ale, nebo klidně tam dej asi, to je jedno. Jenom chci říct, že podle mě, já vím, že Lucka nebude souhlasit, ale že i funguje to, že jako tím, jako mám já práci, že furt ještě s klukama cestu kvůli skateu a jsem další dobu občas jako pryč, tak se na sebe extrémně těšíme. Já se přiznám, že prostě jsem byl měsíc prostě v Americe a vrátil jsem se, tak jsem se mega těšil domů. A to podle mě taky jako hrozně pomáhá, že vím, nevím, z mý zkušenosti znám spoustu jako lidí, co už spolu třeba nejsou a byli spolu dlouho, že spolu byli prostě každý den a začali si jít na nervy, což je jako logický. Takže to mi přijde, že nám taky docela pomáhá. A to já s tebou naprosto souhlasím, protože když se třeba bavím s holkama, s kámoškama a ptají se právě na vztah, já říkám, že nám to strašně svědčí, to, že neříkám, asi jako dva měsíce už bych nedala, a bylo by to bylo čas, tak je to asi divný, ale tím, že přesně jako je to tvoje práce vlastně. Yeah, no. Je to tvoje práce a jezdíš takhle pryč, nejezdíš takhle, že si jdeš, já nevím, s kamarádama na pánskou jízdu, neberem to takhle, i když to možná takhle je, ale schovává to za tu práci. Ne, každopádně, prostě myslím si, že díky tomu nám to funguje, no, že se na sebe těšíme, zároveň když jsi pryč, tak komunikujeme, takže to si myslím, že... Jo, je to podle mě důležitý, aby prostě i, nebo takhle... Mě na tomhle vztahu vyhovuje, že ty máš jako svoje kamarády, svoje kámošky a prostě jsi schopná si jako... No, že máš svoji partu jako svých kámošek, který já mám taky rád a hrozně mi to jako také funguje, že... Nebo... Při mi to také super, že já mám prostě jakoby kámoše, který i ty máš ráda a celý jako fungujeme v nějaký grupě. Tím, že jsme oba dva jakoby docela extroverti, tak si nedokážu představit jako, že bychom byli jenom sami. Ale zároveň kámoši. Každý máme vlastně jako svůj život a spolu jsme jako ty partneři, co spolu žijou, ale... Každý jsme samostatná jednotka a dokážeme, není to, že bych tady na tebe čekala na židli, když se vrátíš z výletu jako a nic nedělala, že? To si myslím, že kdyby to tak bylo, tak by to byl ten problém, chápeš? Další otázka směřuje na to cestování právě, jak já zvládám to, že David takhle často cestuje a jak to vůbec bereme. Tak... Konečně otázka, která, na kterou musím odpovídat. Samozřejmě je to těžký pro mě, protože bych byla nejradši s ním, ale říkám to, že si dáme na chvilku tu pauzu. Samozřejmě my jsme každý den v kontaktu, my si buď voláme, nebo si píšeme, takže to si myslím, že díky tomu funguje a jsem ráda asi, že to takhle může mít. Že možná díky tomu jsme takhle spolu jako dlouho. Takže se připravte na další sérii videí z USA, protože zase letím s klukama pryč na měsíc. Ale díky tomu třeba, že ty cestuješ, jsem se teďka jako rozhodla, že já si taky budu s holkama cestovat. Víš, jakože takže David bude v Americe a já plánuji buď tady do Tajska nebo na Bali, takže to si myslím, že dej to Bali, no. Přinese ovoce obou. Tím pádem hlavně je dobrý být taky jako nikdy sám. Chcete děti? Ano, malý Vietnamky. Malý Vietnamce. Po případě kdy se ptali jako? A kolik? Tyhle, no, já to mám nastavený tak, že chci být, ženu se za prachama teďko, abych si pak těch dětí mohl užívat a dávat jim čas a nelepit to penězma ve stylu, že jim budu kupovat drahý dárky jenom kvůli tomu, že s nima nemůžu být, protože budu kariéru, takže chci mít prostě na to dostatek prostředku, abych s nima mohl fakt trávit čas, protože tím, že jsem trošku odstrašující příklad a rodinu jsem nikdy neměl kompletní, tak to nechci prostě posrat a chci být prostě dobrý táta, takže chci být svým dětem za prvý vzorem
a za druhý se jim prostě věnovat, dávat jim svůj čas a byl jsem toho názoru, že chci jenom jedno dítě a to se změnilo. Když už do toho půjdem, tak bude třeba 5 dětí minimálně, anebo 10. Kardashianky, no. No jasně, čím víc, tím líp. Takhle. Já chci 2. Maximálně 2. A to bych se musela jako zbláznit, že kdyby 3. Takže přátelé, hledám novou holku, která mi udělá těch dalších 5. Já si dělám srandu samozřejmě. Rozchod. A Lucka tady... Rozchod v příjném přenosu. Lucka tady emotional breakdown. Ne, prostě. Ne, změnil jsem na to názor, že jakoby když už prostě jedno, nebo když už děti, tak prostě full sand. Já si myslím, že uvidíme, až v té situaci budem. Určitě neplánujeme teďka děti. Ještě ne, no. Minimálně si myslím, že 3 roky... Za 3 bych klidně to tam poslala. Ještě, to možná ještě díl, ne? No takhle, já bych chtěla děti, já bych chtěla první dítě do 28. Takže máme ještě spoustu času. Ty jsi schválně vybral mladší holku, že jo, kvůli tomu. Trošku, je to parcha, to je to vypočítavý parcha. Ne, já bych chtěla do 28 první dítě a uvidíme prostě podle situace, jak to bude. Nejdřív prsten, pak dítě. A takhle, prsten je další otázka. Nespočet otázek na to, kdy bude svatba. A tu bych nechala tady Davidovi v soukromí. Uvidíme, jestli tenhle rok, za dva. Nikdy. Nikdy. Budeš ten poslední, co se to dozví. No jasně, to jsem ráda. Právě to říkám, nechme to na tobě. Plánujete se stěhovat do baráčku a byla tam víc otázek ohledně bydlení, jestli bydlíme ve svým nebo v nájmu? Bydlíme v nájmu a... Vzhledem k cenám nemovitostí v Praze nevíme, jak to budeme tady celý praktikovat. Zatím jako nedokážeme si říct, ale asi uvidíte, tím, že na YouTube už točíme všechno, tak se to stejně dozvíte. Jako jestli se někdy budeme stěhovat, tak 100% to udělám bobrovskou sérii, takže to se připravte. Rekonstrukce. Ne, a já jsem říkala, že když už bych chtěla být, tak by si ho chtěla zrekonstruovat a udělat podle sebe jako koupelnu a tak. Samozřejmě to jakoby... Velký sny, protože by si musela najít dobrá cena, dobrá lokalita a všechno. A v baráčku asi bydlet nechceme zatím, protože chceme bydlet v centru. No. Já jsem si strašně myslel dřív, když jsem se přestěhoval do Prahy, že se jako vrátím někdy do Mostu, že si tam postavím barák, protože jenom pro vaši informaci v Mostě, co si klepeš na čel? David je z Mostu, prosím vás, kdo neví, jo? Z Mostu. No, ale co jsem chtěl říct, že v tom Mostě si koupíš za 5-6 milionů prostě jako barák a v Praze si za to koupíš jedna kákáčko, jakože garazonku. Ale po x letech strávených v Praze jsem dospěl k závěru, že chci bydlet v Praze dál, takže baráček asi nepřichází v úvahu, protože nevím, jestli na Vinohradech nebo na Letný, jakoby budeme mít na barák. A jestli tam vlastně nějaký jsou, tam žádný nejsou ani, ne? Žádný barák. Nejsou a budeme na Vinohradech. Teďka bydlíme v bytě, bydlet ještě budeme, když ne, budete první, kdo to bude vědět. A tak, no. Do budoucna určitě bychom chtěli něco svýho, ale momentálně ne. Byla otázka, když jsme u toho bydlení, kdo vybíral věci do bytu? Jako kdo si myslíte, že ty věci vybíral? No, asi ty, ne? Já. Asi já. Takhle, já to uvedu na pravou míru. Jo. Já kupoval jenom televizi. Jako kdyby jsme se s Davidem rozešli, tak David si bere televizi, PlayStation nemůj vlastně, jo. Televizi, skříň a půlku kuchyně. A tím končí. Všechno je moje, protože jsem to přinesla, jako jsem měla z bytu, z pokojíčku třeba, pak babička nám dala sedačku. A tak nějak jsem to jako, pak jsme ty věci samozřejmě měli na půl, takže každý má tu svoji skříň a takovýhle věci. Ale vybírala jsem to já a samozřejmě jsem to stavila já s mým taťkou všechno. David vydělával love a já doma makala. A Lucka staví. Ne, já mám mamku designérku, takže mě to po ní strašně baví. A mám strašně šikovýho taťku, děkuju taťku, že jsi nám ze vším pomohl. Jo, no, taťka se mnou dělal vlastně i to šuvol. Všechno. Jakože nejvíc... A jako něco jsem taky tam jako udělal. Co jsi udělal? Nevím. PlayStation si zapojil, no. Co jsi udělal? No PlayStation jsem zapojil. No, kdo udělal první krok? Já? Napsal jsem, jdeme ven. A první nějaký jako romantický krok, to bylo, když jsme byli venčit mýho pejska Klárečka, který tak už s náma není. Zdravíme Klárečka. A byli jsme venku. Já jsem vlastně ten venek málem zrušila. Kvůli tomu. Mm-hmm. Ale byli jsme venku a Kláreček snad kakal nebo čůral a David toho využil, že jsme stáli na místě a pěkně mě líbnul. No.
Takže první půsta byla kvůli Klárečkovi. Jsem zautočil. David zautočil. No, takže tak, no. Žárlíte na sebe někdy? Tak já si myslím, že to je jakoby jasný. Že se pohybujeme vlastně v tom světě influencerů a youtuberů a takhle, jsi prostě vidět někde. A je jasný, že mě štve, když nějaká sexy kočka mu lekne fotku, jako. Ne, to tohle je moc, to přeháním, jo, ale prostě je to pěkný kluk a vím, že se na něj spoustu holek kouká a spoustu holek bych chtěl zautočit, ale ne, ne, ne. Žádlíš na mě někdy? Já tomu úplně stejně. Žádlí, ale moc to nedává najevo, já jsem taková, že... Nedávám najevo, jsem studený jako kámen. A my samozřejmě holky víme, že to občas není lehký, takže já to občas najevo dám. Máte vztah jako nejlepší kamarádi? Dokážete se ve společnosti druhého odvázat? Tak podle mě díky tomu to funguje, že to tak máme. Hlavně jsme spolu začali se jakoby bavit jako kámoši poprvý, že jo? Mm-hmm. A pak, až jsme spolu začali chodit, takže já si myslím, že to tak je hodně. A myslím si, že i, nebo doufám, teďka doufám, že jako kluci mi pak neřeknou, že ne. Ale ne, víš, jak to myslím, že jakoby vycházíme se všema kamarádama dobře a myslím si, že i kluci mě snad mají rádi. Jako. Jo, no určitě právě. A ne, to je hrozně důležitý podle mě, tohleto. Že jako jsme taková parta, že mi i nevadí právě jezdit na ty dovolený i v partě a tohleto, že si myslím, že ale já si hlavně myslím, že jakoby málo která holka by mě zvládala, když na tím tak přemýšlím. To si taky proto myslím. Proto jsem to rozhovoru tak jako to, že vlastně jako jsem vděčný za to, co mám, protože jako nedokážu si představit, že by každá holka tohle zvládala, tenhle ten lifestyle, co mám já. Víš, jako že s klukama jako letíme na dovolenou, beru i tebe, věnuju se tam klukům i a tak. Takže jako no, jako díky tomu funguje, protože přesně seš takový felák náš i na těch cestách. No, takže to si myslím, že spolu jsme takový nejlepší, já bych asi nechtěla mít kluka, se kterým nemůžu být jako nejlepší kámoš, nemůžu se jako odvázat a dělat taky kraviny. Co s tebou? No zároveň se to teď posunulo i do té roviny, že spolu máme jakoby svým způsobem biznis, že jo? Jakoby. No. A nebo spíš já od té doby, co jsem začala dělat taky YouTube, tak třeba chápu některý Davidovo chování v rámci toho, že třeba už jsem večer chtěla, aby nestříhal videa a to... že to potřeboval dostříhat, tak já už teďka tomu rozumím, protože já teďka sedím v 10 večer a stříhám videa. To je jakoby, co se týče našeho vztahu, podle mě jako největší, jako game changer. Že jako spousta hádek byla kvůli mýmu lifestylu, kvůli mojí práci, protože jakoby málo kdo chápe to, že prostě jako YouTube je fakt práce, nebo YouTube, jakože tvořit na ty sociální sítě, když to chcete dělat kvalitně, teda nejste jakoby, no nebudu přirovnávat, prostě když neděláte nějaký obsah a děláte, chcete to dělat jako kvalitně dobře, tak to prostě fakt žere hodně času a Lucka to třeba občas nechápala a teď je v mý kůži. A já jsem za to hrozně rád, že vlastně jakoby teďko si zažívá ty moje porodní bolesti na začátku, který já jsem si třeba zažíval. Teď najednou stříhá v programu, ten program jí spadne, teď něco nefunguje, steká se tam a já si úplně říkám, pecka, teď to cítíš, teď to vidíš všechno. Ale tak zase na druhou stranu, ty jsi jo, je strašný, jako je to super, ale ty jsi strašný workaholic. Takže, a to si myslím, že taky vybalancoval hezky už. Ale samozřejmě se učíme se za pochodu všichni, jako myslím si, že nikdy to nebude dokonalý, ale já si myslím, že vlastně my to ve finále dokonalý máme, no. Teďko určitě, no. A hlavně jakoby tím, že si dodělala tu školu a máme oba dva podobný lifestyle, tak přece se můžeme sebrat a odletět sem a jakoby funguje to. Víš, jakože dřív to bylo hrozně debilní, že ty jsi mi vyčítala něco, co jsem třeba dělal, ale dělal jsem to kvůli tomu, že se to třeba ani nedalo dělat s tebou, nebo tak. Víš, protože jsi zrovna byla ve škole a měla si jakoby přípravu na bakalářku a tak. A tím, že jsi tu školu dodělala, že jsme jakoby hrozně podobný jako život, tak je to vlastně jednoduchý teď. Je to hrozně jednoduchý. Jednoduchý to teda není, ale je to jako v pořádku. Jak se srovnáváš s tím, že jste oba youtubeři? Právě teďka jsme o tom mluvili a myslím si, že je to nejlepší věc, co nás mohla potkat, že jsem taky začala natáčet na YouTube, protože chápu Davidu struggle, ale o tom jsme už mluvili. Mm-hmm. Kde berete peníze na dovolený? To bych řekla, protože mně přijde, že spousta komentářů třeba u tebe na YouTube je, kde na to bereš peníze normálně. Tohle se říká práce, no. Ne, ale já prostě sociální sítě jako práce beru, protože víme, kolik času to obsahuje a prostě za to si vyděláváme. Máme spolupráce, máme dlouhodobý partnery a za to, že tvoříme na Instagram, na YouTube, na TikTok, tak dostáváme peníze. Je to tak? Je to takhle jednoduchý?
A každý vlastně jsme... Ty příjmy, je to takhle jednoduchý, ale není to tak jednoduchý, protože ty příjmy se skládají z hrozně moc jako košíků. Že občas nějaký košík vydělává víc, nějaký míň, ale je to vlastně u mě je to kombinace YouTube, jakože reklam, který produkuje YouTube, potom Hero Hero komunita, která mě podporuje, který dávám extra content navíc a svůj čas. A potom je to dlouhodobý spolupráce, který už ani neberu jako spolupráce, ale spíš jako, že to je prostě, že jsem součástí firmy, když to tak vezmu, i když nejsem. A potom jsou to krátkodobý spolupráce, nějaký kampaně a tak dál. Jednu dobu to byly i skateový workshopy, jednu dobu jsem ještě i vyučoval jakoby skateboarding fyzicky, ale zjistil jsem, že prostě den má jenom 24 hodin, takže už na to bohužel tolik času není. Ještě tam byly otázky ohledně práce. Co jsme dělali za práce? Čekám, já toho dělal. Tak... Řekni ty a já si to nechám ještě do jiného videa tohleto. Určitě. Protože já toho dělal tolik, že bych to video tady protáhl na 20 minut. Určitě, já teda řeknu. Já samozřejmě jsem doteď studovala, mám výšku vystudovanou a dělala jsem od 16 brigády, pracovala jsem... v obchodech s oblečením, s botama a dlouho jsem pracovala ve skate shopu, prodávala jsem zmrzlinu, párky v rohlíku, prostě takyhle klasický brigády, vlastně už od 16 jsem brigádu měla a pak jsem chvilku ještě učila lidi jako fitness trenérka a tak, ještě nevím, co jsem dělala. Co jsi toho taky dělala, Ranec? Ne, jakože prošla jsem si určitě brigádama a tím pádem jsem strašně vděčná za to, že si můžu vydělávat takhle něčím, co mě baví a že u toho můžu cestovat a tak dále, no. Spousta lidí si myslí, že youtubeři, influenceři v životě nechodili na brigádu, neví, co je to pracovat rukama, tak Já pracoval v rukama, v korporátu, všude možně, ale o tom si, jako natočím na to určitě jako jedno separátní video k sobě, protože to je video na 30 minut minimálně. A to je právě podle mě zajímavý, takže to určitě natoč. Jo. A pak tady ještě bylo, a teďka jsem zapomněla tu otázku, ADHD se projevuje. Jo, kdy jsme spolu začali bydlet a na co jsme si jakoby nejvíc zvykali tím, že jsme spolu začali bydlet? Tak začni, já nevím. Přestěhovali jsme se, když jsem v covidu, když jsem maturovala, před maturitou. Takže to mi bylo 18. Asi ano. Takže hnedka v 18 jsem byla pryč, David měl předtím bydlení nějaký v Praze a to jsme byli vlastně furt spolu a pak jsme řekli, že se přestěhujeme a přestěhovali jsme se a nevím, jako my jsme si podle mě na nic úplně nezvykali tím, že jsme, já jsem furt spala u tebe nebo ty jsi spal furt u mě a tím, že to asi bylo fakt tak přirozený, tak tam nebylo jako co nějak na sílu, že jsme tlačili, že teďka spolu budeme bydlet a David, Ježíši Kriste. To bylo přirozený vlastně, já jsem se nad tím nikdy nezamýšlel, nad tímhle. My jsme se na nic nezvykali. Jenom jsme rozvíjeli naše blbosti. Jo, no, do většího extrému ještě. Proto jsem to nazvala i ten minulý rok intenzivní dovolená, protože my jsme fakt intenzivní. My jsme extrémní, no. Takže tohle bylo z tohohle videa všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Jestli jo, dejte like, komentář. Sledujte nás na Instagramu a všechno v popisku, že jo? Všechno bude v popisku videa, samozřejmě i tady. A chtěla jsem říct, že možná natočíme nějaký druhý díl k Davidovi, takže se těšte. A my se vidíme u dalšího videa a už v Praze. Čau. Pchéčkový. Teď běžte do komentáře a hezky ohodnoťte color grading kluci, protože tím, že říkala, že teďko zažívá podobný struggles na YouTube jako já, tak dneska se bude učit barvit video, protože to bylo natočený ne vlogu v Cine 4, což znamená pro lajky to, že to je trošku plochý a ono musí celý nabarvit, takže držte jí palce při barvení. Ještě jsem chtěla říct, kdyby vás napadly nějaký další normální otázky, tak napište do komentáře. Yep.